Krásný den, vážení diváci. Já vás vítám u našeho dalšího rozhovoru. Tentokrát si troufám říct se světovou hvězdou Clemencem Kubim. Dobrý den. Schönen guten Tag, liebe Zuschauer. Ich begrüße Sie herzlich und diesmal habe ich da einen Weltstar, Clemens Kubi. Já se na úvod zeptám, my ten váš příběh asi všichni dobře známe. Ich frage am Anfang, wir können alle Ihre Story, Ihre Geschichte. Jak se po těch všech letech na ten svůj příběh vlastně díváte zpětně vy? Wie schauen Sie im Rückhinein auf Ihre Geschichte mit so vielen Jahren im Nachhinein? Oh, das, was meine größte Katastrophe war, ein Jahr querschnittsgelähmt in der Klinik zu liegen. To, co bylo mojí největší katastrofou, ležet jeden rok příčně ochrnutý na klinice. Das ist heute mein größter Schatz. To je pro mě dnes mým největším pokladem. Ja. Denn es ist im Leben immer so. V životě je to vždy tak. Man hat nur Katastrophen und Krankheiten. Máme pouze katastrofy a nemoci. Um sich zu entwickeln. Abychom se rozvíjeli. Wir sind nicht krank, weil wir uns ärgern oder weil die Krankheit irgendwie uns nicht mag, sondern jede Krankheit, jeder Unfall ist nur zu unserer Weiterentwicklung. Nejsme nemocní proto, abychom se zlobili, aby nás ta nemoc zlobila, ale jsme nemocní nebo máme problémy jenom proto, abychom se dále vyvíjeli. Weil jedes Symptom hat eine Botschaft. Protože každý příznak má v sobě poselství. Existuje dneska po těch všech letech nějaké už třeba lékařské vysvětlení nebo nějaký názor, který by nebyl pouze jenom o tom, tak jak jste teď, byste neměl být? Existiert nach so vielen Jahren so eine ärztliche Erklärung, dass Sie so sind, wie Sie sind. Also so gesund, wie Sie sind. Ja, ich habe durch dieses Schicksal habe ich meine eigene Methode entwickelt, um gesund zu bleiben. Skrz tento můj osud jsem vyvinul metodu, jak se stát zdravým, jak se uzdravit. Ja. Weil ich bin nicht krankenversichert. Nejsem zdravotně pojištěn. Ich gehe nie zum Arzt. Nikdy nechodím k lékaři. Weil ein Arzt kann nur das Symptom behandeln. Protože lékař umí pouze ošetřit příznak. Aber wenn ich etwas heilen möchte, dann ale muss ich an die Ursache kommen. Ale když chci něco uzdravit, musím přijít na příčinu. Ja. Und das ist für viele Menschen sehr schwierig. A to je pro mnoho lidí velice obtížné. Weil wenn schon das Symptom Schmerzen macht oder die Lebensqualität einschränkt. Protože když nám příznak již způsobuje bolesti nebo velice omezuje kvalitu našeho života, dann kann die Ursache nicht sehr lustig, sehr, sehr gut sein. Nemůže být ta příčina příliš veselá nebo příliš dobrá. Ich habe noch nie gehört, dass jemand krank geworden ist. Ještě nikdy jsem neslyšel, že by někdo onemocněl. Weil er so glücklich war. Protože byl tak šťastný. Aber wenn wir etwas erleben, was uns krank macht oder verletzt. Ale když něco prožíváme, co nás udělá nemocným, nebo co nás zraní. Dann verdrängen wir das. Also, du weißt, verdrängen, dann schieben wir das vom Fronthirn ins limbische Gehirn.
Tak to potlačíme. Přesuneme to z přední části mozku do limbického mozku. Ja. Aber wenn wir es verdrängt haben, dann ist es nicht gelöscht. Ale když jsme to potlačili, tak to není smazané. Und auch nicht geheilt. A také to není vyléčené. Jestli nás teďka možná poslouchají diváci, kteří třeba podobný příběh, jako teď byl popisován, žijou, tak se možná ptají, dobře, a jak já se s tím učením vůbec můžu seznámit a případně jak já do svého života tady tyhle ty schopnosti a znalosti, které pan Kuby má, zapracovat. Tak pojďme možná tady takovouhle otázkou. Also vielleicht hören uns die Zuschauer zu, die auch ähnliche Geschichten erleben und die würden sich dafür interessieren, wie es möglich ist, mit der Methode von Dirk Clemens sich bekannt zu machen und wie können sie die Methode kennenlernen. Wenn ich die Ursache für ein Symptom oder für ein Problem suche, když hledám příčinu pro nějaký příznak, dann muss ich in mein Unterbewusstes hinein. Musím jít do svého podvědomí. Und das geht mit der Ratio, mit dem Fronthirn, komme ich nicht in das Unterbewusste. A rozumem do svého podvědomí nepřijdu. Svým předním částkem mozku se mi to nepodaří. Aber der Mensch hat eine zweite Gehirnhälfte. Ale člověk má ještě druhou půlku mozku. Und da hat die Möglichkeit der Intuition. A ta má možnost svojí intuice. Und die Intuition hat Zugang zu meiner eigenen Weisheit. A moje intuice má přístup k mojí vlastní moudrosti. Und in meiner Weisheit, da habe ich die Lösungen für meine Krankheiten und für meine Probleme. A v mojí moudrosti mám řešení, v mojí vnitřní moudrosti mám řešení všech svých problémů a nemocí. Und dadurch, dass die Intuition frei ist von Raum und Zeit, a protože moje intuice je bez omezení prostoru a času, kann ich das, was ich jetzt erlebe, auch jetzt verändern. Mohu to, co právě teď prožívám, také teď změnit. Das geht mit der Ratio nicht. To s rozumem nejde. Weil die Ratio ist immer an Raum und Zeit gebunden. Protože rozum je vždycky napojený na prostor a čas. Aber die Ursache für ein heutiges Problem, das liegt zurück, manchmal sehr weit zurück. Ale ta příčina, ta leží většinou hodně daleko v minulosti. Und deswegen kann ich mit der Ratio, mit der Vernunft, kann ich das nicht mehr ändern. A proto to rozumem již nemůžu změnit. Weil Vergangenheit ist Fakt. Ich kann die Zeit mit der Ratio nicht zurückdrehen. Protože minulost je faktem. Nemůžu rozumem vrátit čas zpátky. Aber mit der Intuition, da ist es vollkommen egal, wo das Ereignis passiert. Ob das als Säugling oder als Kind oder im Bauch der Mama. Egal wo es ist immer jetzt. Ale s intuicí je jedno, kdy se to stalo. Jestli se to stalo, když jsem byl dítě, nebo když jsem byl v břiše maminky, nebo když jsem byl počatý. Und was jetzt ist, kann ich jetzt heilen. A co se děje teď, to mohu teď změnit a vyléčit. Deswegen lernt man mit der Kubi-Methode in seine Intuition zu gehen.
A proto se učíme v Kuby metodě jít do svojí intuice. Darf ich eine Frage? In unserer Gesellschaft? Petr möchte Frage stellen. Bitte? Já teďka budu chviličku asi mluvit i za ty lidi, kteří se dívají a třeba opravdu jsou v nějaké konkrétní bolesti. Ich werde jetzt für die Zuschauer sprechen, die gerade wahrscheinlich in einem Schmerz sind. Ja. Jestli bychom mohli jim je třeba i trošku jako navést, jak by mohli s tou svojí intuicí začít pracovat třeba teď hned, protože ne všichni si to dokážou velmi dobře představit a rozumím, že to vyučujete a že to umíte, ale jestli bychom jim i mohli trošičku třeba jenom tak jakože dát takovou jako ukázku nebo nalít něco, co by mohli udělat pro sebe hned teď. Könnten wir den Zuschauern jetzt eine Einführung machen, wie sie jetzt mit der Intuition anfangen zu können, dass wir ein Beispiel einfach oder einfach Probe hier zeigen, dass sie damit gleich anfangen. Okay, die Voraussetzung für dieses Experiment ist, dass jeder etwas zu schreiben und ein Papier hat. Předpokladem pro tento experiment je, že každý z vás bude mít v ruce tušku a papír. Und jetzt fangen wir an zu schreiben. A teď začneme psát. Wir machen eine Liste von diesen Problemen oder Krankheiten, die heute, jetzt im Moment meine Lebensqualität reduzieren oder einschränken. Uděláme si teď seznam všech našich problémů a bolestí, které momentálně máme a které omezují kvalitu našeho života. Also mach eine Liste. Udělej si tedy seznam. Und schreibe für jedes Problem nur 2-3 Worte, nicht mehr. A pro každý tvůj problém si zapiš 2 nebo 3 slova, ne více. Ja. Also, was hast du? Hast du Kopfschmerzen? Hast du ein Beziehungsproblem? Lebst du in einer Trennung? Hast du Probleme mit den Kindern? Vollkommen egal, schreib alles auf. Máš bolesti hlavy, máš problém ve vztahu, máš problém se svými dětmi, je to úplně jedno. Všechno si napiš pod sebe, pěkně pod sebe, do seznamu. Ja. Und wenn du diese Liste fertig hast, a když máš tento seznam hotový? Manche schreiben eine so lange Liste. Někteří píšou takhle dlouhý seznam. Dann lies bitte die jede Zeile laut noch einmal vor. Přečti prosím každou řádku velice ještě jednou nahlas. Und bei der Zeile, wo dir heiß wird oder wo dir die Tränen kommen, oder wo du eine emotionale Reaktion hast, dort mach einen Haken. A u té řádky, u které ti bude horko, nebo u které se vzbudí nějaká emoce, nebo začnou ti té slzy, tak tam si udělej takhle fajfku. Aber wenn du sagst, ich habe überhaupt keine emotionale Reaktion, das ist alles cool, oder wie man sagt, also das ist alles gleich, das, also man reagiert nicht emotional. Ale když si to celé přečteš a nebudeš mít žádnou emocionální reakci, řekneš si, to je všechno cool, nic mě nějak dann se nedotýká. Dann guck bitte auf deiner Liste, welches der Themen oder Symptome, die dort stehen, ist das älteste, also welches Symptom hast du schon am längsten? Tak se podívej na to, který z těch problémů je ten nejstarší. Takže ten, který máš ze všech těch problémů nejdéle. Und das rahme ein. A to orámuj. Ja. Vielleicht hast du schon seit deinem dritten Lebensjahr Diabetes. Možná máš od svého třetího roku života cukrovku. Aber du hast dich daran gewöhnt, dass du dich jeden Tag mit Insulin spritzen musst. Ale už jsi na to zvyknul, že si každý den musíš píchat insulín. Außerdem haben dir die Ärzte gesagt, das ist unheilbar.
Kromě toho ti stejně lékaři řekli, že je to nevyléčitelné. Und deswegen willst du das jetzt mit der Kubi-Methode nicht bearbeiten. A proto to teď Kubi-metodou nechceš zpracovat. Aber alle diese Projekte, wie wir das sagen, wir sagen nicht Krankheit, wir sagen nicht Problem, wir sagen, das sind Projekte. Ale všechny tyto projekty, my tomu neříkáme problémy nebo nemoci, my tomu říkáme projekty. Und diese Projekte, die auf deiner Liste stehen, die haben alle einen Zusammenhang. A tyto projekty, které všechny stojí na tvém seznamu, mají jistou spojitost. Und dieser Zusammenhang, das bist du. A tou spojitostí, tím jsi ty. Es sind nicht meine Probleme. Nejsou to moje problémy. Es sind deine Probleme. Jsou to tvoje problémy. Und deswegen ist es vielleicht intelligent. A proto je chytré. Mit dem frühesten Projekt zu beginnen. Začít s tím nejranějším problémem, projektem. Weil wenn du das früheste Projekt geheilt hast, dann hast du vielleicht die andere Projekte, die die Folge von der Folge sind, auch schon geheilt. Protože když vyléčíš, uzdravíš ten nejranější projekt, tak se ti možná rovnou uzdraví i ty pozdější projekty. Aber wenn du dich nicht entscheiden kannst, zwischen dem emotionalen und dem ältesten, dann mach die Augen zu. Ale když se nemůžeš rozhodnout, jestli si vybereš ten nejemocionálnější projekt nebo ten nejranější, tak zavři oči. Nimm dein Stift und das Papier und mach dir die Augen zu und mach bam. Und das Projekt nimmst. Vezmi si tušku a papír. A zabodni tu tušku do papíru a ten projekt si vyber. Ja. Weil im Ende ist es egal, welches Projekt du machst. Protože na konci je vlastně jedno, který svůj projekt si vybereš. Du musst an einem Projekt musst du gelernt haben, wie die Kubi-Methode funktioniert. Na jednom projektu se musíš naučit, jak metoda Kubi funguje. Und wenn du einmal damit einen Erfolg hast, a když budeš mít jeden úspěch s touto metodou, dann kannst du dein ganzes Leben lang diese Methode für jedes Problem, das du noch einmal haben wirst in Zukunft, anwenden. Tak můžeš tuto metodu použít až do konce svého života pro každý tvůj problém, který tě potká. Aber die Methode arbeitet nur schriftlich. Ale ta metoda funguje pouze písemně. Wenn du das nur denkst, das wirkt nicht. Když si to pouze myslíš, tak to nefunguje. Also, jetzt musst du dich entscheiden. Auf deiner Liste, mit welchem Projekt willst du arbeiten? Und diese Entscheidung, bei dieser Entscheidung bleibst du. Du wechselst nicht, bevor das nicht gelöst ist. A teď se musíš rozhodnout, pro který projekt budeš řešit. Ale neměň ten projekt. Zůstaň při něm až do konce, dokud ho nevyřešíš. OK, hast du die Entscheidung getroffen? Dobře. Dann geht es los. Už jsi udělal to rozhodnutí, co si vybereš? Tak, můžeme začít. OK, dann schreibe als erstes, wie erlebst du dieses Problem heute? Jako první si napiš, jak prožíváš tento svůj problém dnes. Das ist sehr wichtig, dass du das konkret aufschreibst. Je velice důležité, že to napíšeš konkrétně. Weil das ist dein Messinstrument, ob du erfolgreich die Kubi-Methode angewendet hast. Protože to bude a je tvým měřítkem, jestli si metodu Kubi aplikoval úspěšně. Okay. Als nächstes schreibst du den Anlass, also wann ist dieses Problem in deinem Leben entstanden? A jako další si napíšeš současnou událost. Kdy tento tvůj projekt vstoupil do tvého života?
Vielleicht war es eine Diagnose. Možná to byla diagnóza. Oder ein Unfall. Nebo nehoda. Oder das Problem kam schleichend, wurde immer stärker. A nebo ten problém se vplížil do tvého života postupně. Schreibe das Jahr oder das Datum auf, wann du dich erinnern kannst, wann dieses Problem, das du gewählt hast, begonnen hat. Napiš si to datum nebo ten rok, kdy tento problém vstoupil do tvého života. Dann schreib auf, in welcher Lebenssituation warst du damals. Pak si napiš, v jaké jsi byl tenkrát životní situaci. Gab es da Konflikte? Měl jsi zrovna konflikty? Gab es da Corona? Byla zrovna korona? Hast du dich impfen lassen? Nechal ses očkovat? Oder bist du gekündigt worden? Hast du deinen Job verloren? Nebo ti byla dána výpověď, přišel si o práci? Schreib exakt auf, wie du diese Zeit, wo das Symptom entstanden ist, das Projekt entstanden ist, wie es dir da ging. Napiš naprosto přesně, jak se ti dařilo, jak ti bylo, když přišel tenhle příznak. Ja. Dieser Moment ist noch nicht die Ursache. Tento moment ještě není příčinou. Das ist der Moment, wo wir nennen das den Anlass, also wo das Problem so stark geworden ist, dass du ein Symptom, ein Schmerz oder irgendetwas bekommen hast. My to nazýváme současnou událostí. Je to tou událostí, kdy přišla ta bolest nebo kdy přišel ten problém. Die Ursache muss noch davor liegen. Ale ta příčina, ta musela ležet ještě daleko předtím. Deswegen, wenn du aufgeschrieben hast, wie es dir beim Anlass gegangen ist, dann spüre mal, wie alt ist dieses Gefühl. Proto, když si napíšeš, jak ti tenkrát bylo, co se dělo, tak si procít, jak starý je tento tvůj problém. Weil jedes Projekt ist der Ausdruck von einem ungelösten Konflikt. Protože každý tvůj projekt je vyjádřením tvého nevyřešeného konfliktu. Ja. Und deswegen kommt dir in den Sinn, oh ja, diesen Konflikt kenne ich schon lange. A proto tě napadne, tenhle ten konflikt znám už dlouho. Dann schreibst du das Bild auf, die Szene, die dir da gerade in den Sinn kommt. A popiš tu scénu, která tě právě napadla, která ti právě přišla do hlavy jako myšlenka. Egal wie alt du da bist. Je to úplně jedno, jak jsi tenkrát byl starý. Und jetzt musst du schreiben in der Kubi-Methode wie ein Drehbuch, wie ein Filmskript. A teď to musíš napsat v metodě Kuby jako scénář, jako skript k filmu, jako scénář k filmu. Und dafür gibt es Regeln. A proto existují pravidla. Weil ich bin von der Schule an Filmemacher. Já jsem už od školy filmář. Ich habe Film gelehrt an der Universität. Já jsem vyučoval film na univerzitě. Und ich weiß, welche Bilder wirken und welche nicht. A já vím, které obrazy působí a které ne. Es gibt so starke Bilder im Film, wenn du mal im Kino bist. Ve filmu existují tak silné obrazy, když sedíš v kině. Da sitzt du in einem bequemen Sessel. Sedíš v pohodlném křesle. Und die Luft ist gut. A vzduch je v pořádku. Und du hast dein Popcorn auf dem Schoß. Sedíš s popcornem. Und du weinst. A brečíš. Sag ich, warum weinst du? Říkám, ja, brečíš. So. To je tak strašné.
Ich sag, der wird nicht erschossen. Das ist ein Schauspieler. On nebyl zastřelený, vždyť je to herec. Wenn der Kameramann sagt, stirb nochmal, stirbt er dir nochmal. Když kameraman řekne, aby umřel ještě jednou, tak on umře ještě jednou. Du weißt, es ist eine Illusion. Ty víš, že je to iluze. Aber deine Tränen sind echt. Ale tvoje slzy jsou skutečné. Bei manchen da geht der Puls hoch. Tak, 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 tak. U některých takhle se zvyšuje ten puls. Da fängt das Herz an zu rasen. Srdce začne divoce bušit. Und es ist alles ausgedacht. Es ist alles nicht wahr. A přitom je všechno vymyšlené. Není to pravda. Und mit dieser Erkenntnis, die dir die Neurobiologie beweisen kann, a s tímto poznatkem, který potvrzuje neurobiologie, weil die Neurobiologie weiß, dass unser Gehirn kann nicht unterscheiden zwischen Fakt und Fiktion. Neurobiologie ví, že náš mozek nedokáže rozlišit mezi tím, co je faktem a co je smyšlené, co je fikce. Deswegen sind wir bei der Kubi-Methode in der Position. Proto jsme v metodě Kubi v pozici. Wir können eine schmerzhafte Szene, ein Verbrechen, ein Lieblosigkeit können wir neu inszenieren. My můžeme nějakou bolestnou scénu, nějaký zločin nebo někde, kde je něco uděláno naprosto bez lásky, můžeme ji zinscenovat nově. Und bei der Kubi-Methode heißt das, ich schreibe die Szene um. V metodě Kubi to znamená, že já přepíšu tu scénu. Ich erschaffe mir eine neue Wirklichkeit. Vytvořím si svoji novou realitu. Und diese Wirklichkeit muss nicht wahr sein. A tato skutečnost, tato realita nemusí být pravdivá. Aber sie wirkt. Ale ona působí. Ja. Und dadurch kreierst du eine neue Zellinformation. A skrz to získáš novou informaci do tvých buněk. Und die heilt dich. A ta tě vyléčí. No, já jsem moc vděčný za nás všechny, že jsme si to takhle mohli jako poslechnout. Ich bin sehr dankbar für alle Zuschauer, dass wir es uns anhören konnten. Sure. Du, man kann es sogar bei Mirka kann man es studieren. Man kann es in einem Seminar machen. Man kann es am Telefon machen. Es gibt so viele Möglichkeiten, wie dir auch auf Tschechisch geholfen werden kann. Je to možné udělat s Mirkou, je možné vést rozhovor, je možné to studovat, je možné ti pomoci také v češtině. To je dobře, že o tom takhle mluvíte, protože teď jsem se chtěl hned zeptat, protože vy jste spisovatel, přednášíte, potkáváte se všude možně po světě s dalšíma léčitelama, tak moje otázka právě byla, co my tady v Čechách, jak my se s tím můžeme tady potkat. Also das ist super, dass Sie das so sagen, weil gerade ich weiß, Sie sind ein Schriftsteller, Sie machen die Vorträge, Sie treffen verschiedene Heiler in der Welt, aber ich wollte fragen gerade, wie können wir die Methode in Tschechien treffen und kennenlernen? Ja, also wir sind sehr pragmatisch. Es geht nur um Praxis. Man kann die Kubi-Methode nicht theoretisch lernen. Takže my jsme zde velmi pragmatičtí, jde pouze o praxi, nejde tu metodu se učit pouze teoreticky. Ja. Du musst damit experimentieren, du brauchst einen Erfolg, dann sagst du, es funktioniert auch bei dir, wunderbar. Potřebuješ zažít nějaký úspěch, potřebuješ zažít, že to funguje i u tebe. A zažiješ ten úspěch a řekneš si, skvělé.
Aber ohne dieses Erlebnis glaubst du das nie. Ale bez tohoto zážitku tomu nebudeš nikdy věřit. Ja, aber es gibt auf Tschechisch so dicke Bücher im Eminent Verlag, wo ich das alles ganz genau auf 400 Seiten erkläre. Du kannst das studieren, weil wir haben das nicht in der Schule gelernt. Mhm. V Čechách jsem vydal několik takhle tlustých knih, 400 stran a podobně, můžete si je přečíst, vydává je nakladatelství Eminent. Wir haben nur in der Schule haben wir nur unsere linke Gehirnhälfte trainiert. Ve škole jsme se to neučili. Ve škole jsme trénovali pouze levou mozkovou hemisféru. Die Gesellschaft möchte, dass wir ordentliche, berechenbare, vernünftige Wesen werden. Společnost si přeje, abychom byli rozumné bytosti, vypočítatelné. Aha. Und mit der KI, mit der künstlichen Intelligenz, wird das noch viel, viel stärker. A s umělou inteligencí se tohle stane ještě silnějším. Man kann unser Denken dann programmieren. Naše myšlení se pak bude moci dát naprogramovat. Aber wir lernen mit der rechten Gehirnhälfte zu leben. Ale my se učíme žít s naší pravou mozkovou hemisférou. Weil mit der rechten Gehirnhälfte sind wir an das Universum verbunden. Protože s pravou mozkovou hemisférou jsme propojeni s vesmírem, s univerzem. Und das Universum ist ein harmonisches Fraktal. A univerzum neboli vesmír je harmonický fraktál. So wie die Babuška, Puppe in der Puppe in der Puppe in der Puppe. Jako bábuška, to je to neumím přeložit. Takové to vajíčko ruské, jak jsou v sobě ty bábušky. No, jasně, ty to známe. To my známe dobře. Das kennt ihr nicht in Tschechien die russische Puppe? Vy neznáte v Čechách tu ruskou bábušku? Já, Virgenen Zizelku. Ja. Známe ji velice dobře. Das ist das Symbol für Harmonie. To je symbolem pro harmonii. Ja. Man sagt, so wie im Kleinen, so auch im Großen. Říká se, tak jako je to v malém, tak je to i ve velkém. Die Struktur im Atom ist genau dieselbe Struktur wie im All, wie im Kosmos. Ta struktura jednotlivého atomu je stejná jako struktura celého vesmíru. Und das ist Harmonie. A to je harmonie. Und Harmonie kann man übersetzen mit Liebe. A harmonii můžeme přeložit jako lásku. Das heißt, wir leben in einem Universum der Liebe. To znamená, že my žijeme v univerzu nebo vesmíru plném lásky. Und deswegen müssen wir uns mit dieser Energie, mit diesem Prinzip verbinden. A proto se musíme s tímto principem propojit. Bei jeder Krankheit, bei jedem Unfall muss ich lernen, wie ich etwas in die Liebe umwandle. U každé nehody, u každé nemoci musím přijít na to, jak ji přeměním v lásku. Das heißt, ich habe die Schmerzen nur, damit ich hinschaue und sage, oh ja, da gibt es etwas Liebloses, etwas Negatives und das muss ich jetzt mit meiner Arbeit auf dem Papier, muss ich das harmonisieren. A proto, pokud mám jakoukoliv bolest nebo jakýkoliv příznak, tak je to jen poselství toho, že se vyskytla nějaká neláska, bezcitnost a že ji musím harmonizovat. Das mache ich dreimal in der Woche. Já to dělám třikrát v týdnu. Weil, wie gesagt, ich bin nicht krankenversichert, ich kann nicht zum Arzt gehen, kann das nicht bezahlen. Ich muss das immer früh genug harmonisieren, damit ich keine Symptome bekomme.
jak jsem už předtím říkal, já nejsem zdravotně pojištěný, já nemůžu jít k lékaři a nemůžu si dovolit to zaplatit, takže já na to vždycky musím přijít dostatečně včas dopředu, abych si tu záležitost zharmonizoval dříve, než přijdou nějaké těžké příznaky. Und dafür muss ich nicht mit meinem Peiniger oder mit meinem Konfliktpartner, ich muss nicht mit ihm darüber sprechen. Ich mache das nur für mich. A s mým trýznitelem nebo mučitelem, s tím, s kým mám ten konflikt, tak já s ním nemusím doopravdy mluvit. Já to udělám jenom sám pro sebe vnitřně, tou metodou. Ja. Und es wirkt. A ono to působí. Weil ich kreiere eine neue Schwingung für das Universum. Protože já vytvářím novou vibraci do vesmíru. Weil ich lebe mit diesen Menschen in einem morphogenetischen Feld und deswegen sind wir immer verbunden und wenn ich das harmonisiere, harmonisiere ich es auch bei dem anderen. Protože já s tímto člověkem vytvářím morfogenetické pole a když to zharmonizuju já, zharmonizuji to i u něj. Proč se jednou zharmonizovaná bytost znova rozladí? A proč je to teda potřeba harmonizovat opakovaně? Warum und wie passiert das, wenn schon ein Wesen harmonisiert wird, also es wurde schon harmonisiert, wie passiert es, dass diese Person wieder disharmonisiert wird? Warum wiederholt es sich? Weil wir immer wieder Fehler machen, weil wir nicht, wir sind so ego gesteuert, dass wir immer nur an uns denken und wir können nicht das Ganze erfassen. Das Ganze kann man nicht mit der Ratio erfassen, das Ganze kann man nur mit der Intuition erfassen. Že my stále děláme chyby. Jsme tak řízení svým egem, že se koncentrujeme velice často pouze na nás a nekoncentrujeme se na celý celek, na dobro celku. Und ganz viele Probleme, sogar Kriege, große Kriege, entstehen durch Missverständnis. A mnoho problémů, mnoho válek vzniká pouze z důvodu nedorozumění. Ja, hat man das verstanden? Ein Missverständnis. Ein Missverständnis zwischen Amerika und Russland. Und es macht bumm. Rozumíte tomu? Nedorozumění. Může to být mezi Amerikou a Ruskem. Nerozumí si, nebo vznikne nedorozumění a udělá to bum. Já bych jenom možná zmínil, že aby to nezaniklo, málo kdy se dostaneme k rozhovoru, kde učitel je překládán, můžu říct, jako žačkou, která v České republice nám dokáže takhle jako zprostředkovat tu jeho metodu, jenom jestli jsem to správně chytil a porozuměl. Wenn ich möchte nur erwähnen, also wenn ich das richtig verstanden habe, wir sehen das sehr selten, dass ein Lehrer ist durch eine Schülerin übersetzt, die uns die Methode in Tschechien verbreiten kann. Habe ich es richtig verstanden? Ja, dieser Lehrer ist schon hier im Bild, auf Tschechisch sogar. Das ist super. Weil ich darf euch Mirka vorstellen, sie ist nicht nur eine sehr gute Übersetzerin, sie hat auch die Kubi-Methode studiert. Takže ano, já jsem ten učitel a rád bych vám představil Mirku, tedy mě, která je mojí studentkou, která vám může v češtině tuto metodu zprostředkovat. Ja. Ja, und ich danke no, to je super. Hier der Plattform die Wege des Lebens, dass sie uns diese Gelegenheit geben, mit dir zu Hause über diese Themen zu sprechen. A takto skrz naší online platformu vám můžeme zprostředkovat naše učení přímo až domů. Můžu se zeptat, když se pan Kuby potkává a vlastně po celém světě s různými léčiteli, je něco, v čem se s nima neschoduje a v čem se naopak jako velmi dobře shodujou? Moment, Petr möchte fragen. Also du triffst dich mit verschiedenen Heilern aus der ganzen Welt und welche Sachen sind die, wo du mit denen einverstanden bist und welche Sachen sind die, wo du mit denen nicht einverstanden bist? Also ich bin mit gar nichts einverstanden.
Takže já nesouhlasím vůbec ničím. Weil jeder ist sein eigener Guru. Protože každý je svým vlastním guru. Und ich möchte... Já tu odpověď tušil. Ich habe es geahnt. Ja, du bist dein bester Schamane, bist du selber. Du bist dein bester Arzt, du bist dein bester Berater, du bist dein bester Coach. Lerne die Kompetenz bei dir zu lassen, nicht, gib sie nicht jemand anderem. Ty jsi svůj nejlepší učitel, svůj šamán, svůj lékař. Nedávej kompetenci nikdy nikomu jinému, protože ty jsi ten nejlepší poradce sám sobě. Wir nennen das Selbstheilung. My to nazýváme samoléčením, sebeléčením. Ja. Und wenn du immer eine Autorität brauchst, die dir sagt, ob du links gehen sollst oder rechts gehen sollst, dann bist du nicht frei. A pokud potřebuješ nějakou autoritu, pořád někoho, kdo by ti řekl, jdi napravo nebo jdi nalevo, tak nejsi svobodný. Ja. Du musst die Freiheit bei dir selber haben. Nicht sie jemand anderem geben. Ty musíš mít sám svoji vlastní svobodu, nedávat ji nikomu dalšímu. Já myslím, že to naši diváci přesně takhle potřebovali slyšet, a já taky teda. Ich hoffe, unsere Zuschauer brauchten das genauso hören und ich brauchte das auch so hören. Ja, gut. Zeptal bych se... Dein eigener Chef. Každý je sám sobě šéfem. Co Klemens chystá do budoucna? Co člověk jako on má před očima na obzoru, pokud nějaký obzor vůbec sleduje? Klemens, was hast du vor? Also was hast du in der Zukunft vor? Was planst du auf dem Horizont, wenn du überhaupt einen Horizont hast? Also ich bin jetzt 75 Jahre alt und ich möchte noch mit diesem Körper dafür sorgen, dass die Kubi-Methode in ganz viele Sprachen übersetzt wird. A s tímto svým současným tělem chci ještě dosáhnout toho, aby byla metoda Kubi rozšířena do mnoha cizích jazyků. Das ist für mich die sinnvollste Arbeit. To je pro mě ta nejužitečnější a nejsmysluplnější práce. Weil Bewusstseinserweiterung ist das Wichtigste, was die Menschheit jetzt braucht. Protože rozšiřování vědomí je momentálně to nejdůležitější, co lidstvo potřebuje. Das Bewusstsein ist so niedrig, dass wir nicht einmal mit dem To vědomí je momentálně tak nízké, tak nízko, dass wir nicht einmal mit der Natur richtig umgehen können. Že neumíme pořádně zacházet ani s přírodou. Weil jeder Mensch ist auch ein Naturmensch. Protože každý člověk je zároveň součástí přírody. Auch wenn er in der Stadt lebt. I v případě, že žije ve městě. Ja. Kein Tier ist so dumm wie der Mensch. Žádné zvíře není tak hloupé jako člověk. Und sägt den Ast ab, auf dem er selbst sitzt. A podřezává si větev, na které sám sedí. Ja. Also unser Bewusstsein muss sich so schnell entwickeln. Naše vědomí se musí tak rozšířit, damit wir den Planeten nicht an die Wand fahren. Abychom nezničili naši planetu. Ja. Und die Kubi-Methode ist die beste Methode, die ich kenne, um Bewusstsein zu erweitern. A metoda Kubi je ta nejlepší metoda, kterou znám, abychom si mohli rozšířit vědomí.
Und deswegen mache ich nichts anderes. A proto nedělám nic jiného. Bis zu meinem letzten Atemzug. Až do mého posledního dechu. Und im nächsten Leben auch. A v příštím životě také. Cože, v příštím životě to budete dělat taky? Was? Im nächsten Leben machst du das wieder? Ja, da fange ich bei der Kubi-Firma an als Praktikant und bin gut motiviert. Ano, to začnu v Kubi firmě, ve firmě Kubi jako praktikant a budu pokračovat. Takže taková double shifta. Also so double shift ist es. Wie? So, zweifache Schicht. Also es ist eine zweifache Schicht. In diesem Leben und ja, im nächsten ja. Leben. Und noch ein Leben. A ještě v tom dalším životě také. Wenn du jemand siehst, der auf der Bühne Geige spielen kann oder Klavier spielen kann und er macht das so perfekt, dass er ein Weltstar ist, dann hat er das schon drei Leben lang geübt. Když vidíš někoho na jevišti, kdo hraje tak perfektně na housle nebo na klavír, tak tento určitě trénoval minimálně tři životy. Wenn jemand schon mit vier Jahren Klavier spielen kann, das hat er nicht in diesem Leben gelernt. Když někdo umí hrát perfektně na piano už ve čtyřech letech, to se nenaučil v tomhle životě. Ja, also du brauchst ein Bewusstsein von deiner Kontinuität, aber dieses Bewusstsein von der Kontinuität, das gibt es nur, wenn du auf der geistig-seelischen Ebene bist. Potřebuješ rozšířit tvoje vědomí na kontinuitu života, ale to se stane pouze, pokud se rozvíjíš duchovně a duševně. Weil als Materialist denkst du immer nur an die Materie, an den Körper. Protože jako materialista přemýšlíš pouze o materii, o hmotě, o svém těle, o sobě jako o těle. Da beginnt das Leben mit der Zeugung und endet mit dem Tod. Tam začíná život při početí a končí smrtí. Weil die Materie vergeht, die Materie bleibt nicht bestehen. Protože hmota ta nevydrží věčně. Aber dein Geist, der besteht nicht aus Materie, aus physikalischen Elementen. Der war schon vorher und der ist nachher. Der kann nicht sterben, wenn du ein der kann nicht sterben. Ale tvůj duch, tvoje duše, ta nemůže zemřít. Ta existuje věčně, není závislá na hmotě. Und wenn du dich mit deinem Geist identifizierst, a když se zidentifikuješ se svojí duší, se svým duchem, dann bist du unsterblich. Jsi nesmrtelný. Ciao. No, krásně se to poslouchá. Ahoj a všechno dobré. Man hört sich gut an. A rád bych se ještě zeptal, jestli se někdy uvidíme v České republice na nějaké fyzické přímé přednášce třeba. Und ich möchte noch fragen, werden wir uns in Tschechien auch treffen? Wirst du auch eine Vorlesung haben in Tschechien? Ja, kannst du erklären, am 15. Oktober. To můžeš vysvětlit ty 15. října. 15. října bude Klemens vystupovat v České republice na festivalu uvědomění v pražské Lucerně. Bude tam spolu s Jaroslavem Duškem, já ho budu tlumočit a bude tam ještě spousta zajímavých hostů. Takže tento rok 15. října 2023. Tak to se moc, těšíme. Tam se uvidíme. Tam se uvidíme a doufám, že se uvidíme. My moc všem děkujeme, vám oběma. Děkujeme moc za to setkání a jsme moc šťastní, že jsme vás aspoň takhle online oba dva
a Clemence speciálně mohli vidět. A já bych osobně a za všechny diváky přál určitě hodně zdraví, což snad je v pořádku. No, ať se daří. So, ich möchte mich herzlich bei euch beiden bedanken, besonders bei dir, Clemens. Und ich hoffe, wir sehen uns. Und ich wünsche besonders viel Gesundheit. Wir geben alles uns im Oktober. Uvidíme se v říjnu. Ja. Danke schön euch allen, die ihr dabei wart. Ich danke, dass ihr zugehört habt. Und ich hoffe, ihr habt etwas mitgenommen. Děkuji vám všem, kteří jste byli u toho. Doufám, že jste si něco odnesli. A loučím se s vámi. Moc děkujeme. A na viděnou. Und auf Wiedersehen.